To je po Nemůžeme ještě. No, teď? No, pak ty morda. Chceš roztlačit? No, jeď. Dáš. No tak morda. Jeď pojď. Jo? Pojď. No, strach. Čekal mi to rychlo. Ne, já už nevidím na té kameře. Jo, ty píše tady rychlo, co to dělal? Na té kameře. Ty vole. Se to rozdělilo, ty blbý hodně, jo? Říkal, že nemám zoom, jeď. Jeden? Já jdu za tebou. Já jsem vyskočil. Já nevidím tam. A 3 metry dál se stalo. Nepříjemné.